Česká národní banka řídí peněžní oběh, pečuje o jeho plynulost, hospodárnost a podílí se na zajištění bezpečnosti, spolehlivosti a efektivnosti hotovostního platebního styku. Jako jediná instituce v České republice má výhradní právo vydávat bankovky a mince do oběhu. V průběhu svého putování se peníze opotřebovávají a poškozují. Česká národní banka dbá na to, aby byly bankovky a mince v oběhu v dobré kvalitě. Přibližně 95% všech bankovek a mincí přichází do České národní banky od obchodních bank, které je přijaly jako vklady od svých klientů. Na přepážky České národní banky pak své vklady přinášejí převážně státní instituce nebo organizace napojené na státní rozpočet. Poté, co se za bankovkami zavřou dveře České národní banky, přestávají být oběživem. Stávají se zásobami peněz, účetně potištěnými papírky. Všechny bankovky, které se vrátí z oběhu, Česká národní banka třídí na speciálních strojích. Třídící stroje ověřují počet bankovek, jejich pravost, platnost a vhodnost pro další použití. Každá bankovka projde takovou kontrolou v průměru dvakrát do roka. Poškozené a pro další oběh nevhodné bankovky třídící stroje automaticky skartují a drť je lisována do briket. Podezřelé bankovky, které třídící stroj vyřadí do zvláštního zásobníku, se předávají expertům na ochranu platidel České národní banky. Ti rozhodnou, zda se jedná o padělky či nikoliv. Bankovky, které jsou pravé a vhodné pro další oběh, stroje automaticky zabalí do balíčku po 100 kusech. Ty se dále balí do svazku po 10 balíčcích a svazky se ukládají do kontejnerů. Zapečetěné kontejnery se bezpečně skladují v trezorech. Tyto bankovky jsou připraveny k vydání bankám na základě jejich objednávek. Česká národní banka spravuje zásoby bankovek a organizuje jejich dodávky od výrobce v souladu s požadavky peněžního oběhu. Tisk bankovek sjednává u státní tiskárny cenin v Praze. Bankovky se stávají oběživem v okamžiku jejich vydání na pokladně České národní banky.